všechny hosty. Pokud jste tu byli minule, tak víte, že Filip kázal z Jakuba 4. kapitoly, první 3 verše, a tak si tam rovnou otevřete své Bible. Protože my budeme navazovat na to, co nás vyučoval Filip, na to, co jsme viděli v textu. A než začneme, já se pomodlím. Drahý Bože, ty jsi ohromný a svrchovaný a nádherný vládce, který si zaslouží veškerou slávu, uznání, čest, veškeré velebení a ctění našich srdcí. Každým coulem našeho života bychom měli hledět k tobě, uctívat tebe. Ale my jsme hříšní. Žijeme ve světě, který je zahalen v hříchu. A často bojujeme. A tak, abychom sváděli urputný boj skrze tvou milost. Tak, abychom milovali tebe nade vše, milovali tvé slovo a žili pro tvoji slávu. Pane, ukaž se nám dnes v tom, co jsi zjevil. Povzbuď svou církev, nakrm svůj lid svým slovem k své slávě, k naší radosti. Amen. C.S. Lewis, jedné z jeho velice známých knih, Rady zkušeného ďábla, možná jste ji slyšeli, je přeložená do češtiny, pomáhá věřícím pochopit nástrahy a pokušení, kterým křesťané čelí. A Lewis to dělá takovým zvláštním způsobem. On to dělá prostřednictvím takového smýšleného dopisování mezi takovým hlavním, zkušeným, pekelným úředníkem, který se jmenuje Zmarchrop, to je ten český překlad, v angličtině je to Screwtape, který píše svému synovci, tasemníkovi, Wormwoodovi v angličtině, který se teprve zaučuje. A zaučuje se v tom umění, jak svádět člověka, kterého tam nazývají v té knize pacientem. Svádět ho k hříchu a zajistit mu tak věčné zavržení. A v jednom okamžiku zde ten nadřízený démon Zmarchrop připomíná svému synovci tasemníkovi. Jednou z našich nejlepších zbraní je spokojená světskost. Spokojená světskost. Proč je světskost tak účinná zbraň? Protože spolehlivým způsobem, jak neutralizovat církev, jak neutralizovat svědectví věřících, je nakazit je světem. Zanést do církve, zanést do života věřících vir světa a nechat ho působit. A za nějaký čas tohleto nakažené společenství věřících se začne rozkládat zevnitř. A Lewis poukazoval právě na to nebezpečí, kterého bychom si měli být vědomi a kterého si byli vědomi samozřejmě i apoštolové. Apoštolové dobře věděli o té ničivé moci světskosti. A kdykoliv byli v církvi náznaky světského chování, hned to velice důrazně a rázně řešili. A tak si můžete určitě vybavit Pavla, který když zjistil, jak je na tom korinský sbor, který svou světskostí překonával i samotný svět, tak jim píše, skutečně je slyšet o smilstvu mezi vámi a o takovém smilstvu, jaké není ani mezi pohany. Že totiž někdo má ženu svého otce a tak je velice rázně potom napomíná. Petr varuje církev, která byla uprostřed pronásledování. Jako poslušné děti se nepřizpůsobujte dřívějším žádostem, jako když jste byli v nevědomosti. A nebo si možná vybavíte začátek knihy Zjevení, 2. a 3. kapitolu, kde Kristus pověřuje Jana, aby napsal 7 církvím a 5 z nich Jan musí nějakým způsobem varovat. Ačkoliv tyhle církve zcela neodpadly,
a našli se v nich jistě chvályhodné věci, nevyvarovali se, nepostavili se tomu vnějšímu tlaku světa a pustili mezi sebe bludy a lži. Lži a bludy, které byly neslučitelné s tím, aby byly věrným svědectvím Kristu. A právě k těmhletěm příkladům můžeme přidat varování, které tady čteme v Jakubovi od 4. až do 10. verše ve 4. kapitole v Jakubovi. Jak si ho pojďme přečíst. Jakub tady začíná, 4. verš. Cizoložníci a cizoložnice, nevíte, že přátelství se světem je nepřátelství s Bohem? Kdo tedy chce být přítelem světa, stává se nepřítelem Božím. Či myslíte, že nadarmo, praví písmo, žárlivě touží duch, který v nás přebývá? Ještě větší je však milost, kterou dává. Proto písmo praví, Bůh se staví proti pyšným, ale pokorným dává milost. Podejte se tedy Bohu. Postavte se proti ďáblu a uteče od vás. Pociťte svou ubohost. Naříkejte a plačte. Váš smích ať se obrátí v nářek a vaše radost v sklíčenost. Pokořte se před Pánem a povýší vás. Přibližte se k Bohu a přiblíží se k vám. Očisťte ruce hříšníci a očisťte srdce lidé s dvojí mysli. Pociťte svou ubohost, naříkejte a plačte. Váš smích ať se obrátí v nářek a vaše radost v sklíčenost. Pokořte se před Bohem a povýší vás. Tohle je jedno z nejsilnějších varování, které v písmu najdeme. A v tomhletom, co tady čteme, není jenom varování, ale zároveň je tady povzbuzení. Jakub jedním dechem nejenom varuje, ale zároveň povzbuzuje církev, aby se nenechala obelhat světem, protože o to tady jde. A samozřejmě to, co Jakub píše, se nevztahuje pouze na tu ranou církev, kterou tam adresuje, ale vztahuje se to na každou církev. Církev v každé době bude čelit tlaku okolního světa, protože svět má svého dočasného vládce, ďábla, a ten obchází jako hřvoucí lev a hledá, koho by pohltil. A tak si představte okolní svět jako takový svěrák a církev jako kus kovu. A ten svěrák se snaží sevřít a zmáčknout ten kus kovu. Co to jen jde, se ho snaží stlačit. A pokud ten svěrák ten kov nemůže rozmáčknout, minimálně se pokusí na něm nechat viditelné vroubky. A věrnost církve a vyvarování se světskosti udává tvrdost toho kovu. A my jako církev bychom měli být tak věrní Kristu, že ten svěrák nás nejenom, že nerozmáčkne, on na nás nenechá ani vroubky a naopak při snaze nás co nejvíc zmáčknout si strhne závit. To je to, co chceme jako církev. To je to, co nám slibuje i Kristus v 16. kapitoli v Matoušovi. Že on si postaví svoji církev sám na sobě a brány pekel ji nepřemůžou. To je náš cíl. To je náš cíl tady v Ostravě. Jako církev chceme být tak věrní Kristu. Nenakazit se světskostí, ale být dobrým svědectvím jeho osoby a díla. A Jakub pro nás za tímto účelem má 4 důležitá připomenutí. 4 připomenutí z našeho textu. A tady je první, 4. verš. Světskost směřuje ke smilstvu. Světskost směřuje ke smilstvu. Jakub začíná cizoložníci a cizoložnice. Tohle je velice radikální postoj, který tady Jakub zaujímá. Velký odklon od toho, jakým způsobem doposud své posluchače nazýval. On jim vždycky říkal, moji bratři. Ale ta daná situace je tak vážná, že si vybírá velice tvrdé oslovení. A Jakub je oslovuje na základě 3. verše, který minule vyložil Filip. Tam čteme, že věřící žádali špatně a zvrhle, aby to pak vynaložili na své rozkoše. Jejich sobecký vztah k Bohu je vedl k tomu, že po něm chtěli věci ze zištnosti. Což vlastně
poukazovalo na jejich hříšný postoj. Mysleli si, že mohou Boha využít pro své sobecké rozkoše. Místo, aby hledali radost u Hospodina, chtěli ho pouze využít, aby mohli hledat radost jinde. Církev se tak chovala jako manželka, která žádá svého manžela o peníze, jenom aby potom šla a pronajala si prostituta. Ten obraz je nejen silný, ale zároveň je to něco, co Židům bylo velice povědomé. Ezechiel 16. kapitola nebo Ezechiel 23. kapitola vystihuje Izrael jako cizoložnici, která spí s modlami místo toho, aby byla věrná Hospodinu. A jestli si pamatujete ze Starého zákona knihu Ozeáše, kniha proroka Ozeáše tento image posouvá do kontextu opravdového manželství, kdy Bůh povolává Ozeáše proroka, aby si vzal ženu smilstva, měl z ní děti smilstva, protože země, to je boží lid, strašlivě smilní a odvrací se od Hospodina. A celý tento příběh ilustruje tu tragickou a ohavnou duchovní nevěru božího lidu. Zase znovu se Izrael nechával svést okolními národy a následovně jejich zapálenost pro Hospodina chřadla. Jejich horlivost pro Hospodina chladla. Jejich láska pro Hospodina slábla a jejich touha po světu sílila. Tak dlouho flirtovali se světem, až se z nich stali duchovní smilníci. Mysleli si, že mohou udělat z Boha paroháče. To je, co se stalo Izraeli. A to je také, co se stalo a dělo se v prvotní církvi. A ta byla jenom několik desítek let vzdálena od toho, kdy s nimi chodil samotný Kristus. A jestliže tomu je tak bychom byli naivní, kdybychom si mysleli, že nám by se tohle nikdy nemohlo stát. Nikdo z nás není imunní. Každý z nás se může nakazit světskostí, pokud si nebudeme dávat pozor. Stačí velice málo, jen malé flirtování s hodnotami a rozkošemi tohoto světa a krok za krokem se budeme přibližovat světu a oddalovat se od Boha. A nakonec skončíme stejně jako Izrael a budeme se snažit udělat z Boha paroháče. Což je samozřejmě naprosto naivní a velice nebezpečné, jak to také vyplývá z toho druhého připomenutí. Podívejte se na následující část toho 4. verše. My jsme viděli, že světskost směřuje ke smilstvu. Zde vidíme, že nevěra nastolí nepřátelství. Nevěra nastolí nepřátelství. Jakub zde píše, nevíte, že přátelství se světem je nepřátelství s Bohem? Kdo tedy chce být přítelem světa, stává se nepřítelem Božím. Tohle jim mělo být jasné. Jakub se jakoby diví, že věřící si tuhletu realitu ani neuvědomují. Myslíte si, že můžete podvádět Boha a projde vám to? Což nevíte, kam to směřuje? Tohle byste měli vědět, to jsou úplný základy víry. To je ten jeden z nejzásadnějších článků křesťanství, kdy se zapřeme sami sebe a následujeme Krista. Tohle byste měli vědět, měli byste pamatovat slova Pána Ježíše, že my nemůžeme sloužit dvěma pánům. Přátelství se světem je nepřátelství s Bohem. A v tom kontrastu, který tady Jakub vytváří, se znovu vrací skoro jako obvykle k tomu, co říká jeho starší bratr Ježíš v tom kázání nahoře, když v Matouši čteme. Nikdo nemůže být otrokem dvou pánů. Buď bude totiž jednoho nenávidět a druhého milovat, nebo se k jednomu upne a druhým pohrdne. Nemůžete sloužit Bohu i mamonu. Pokud jde o Boha a přátelství s ním, jedná se o výhradní vztah. Přátelství, které tady má Jakub na mysli, není takové to sousedství, kdy někoho dobře známe, nebo nějaký kamarád, kterého máme. Přátelství, jak ho definuje Jakub, vychází právě tadyhle z toho verše. Z té myšlenky, že tohleto přátelství je buď a nebo vztah. Buď a nebo. Buď a nebo vztah otroka. Otrok nemůže sloužit dvěma pánům.
Otrok byl vždy zcela odevzdán se vším všudy pouze jednomu vlastníkovi. Jeho lojalita, oddanost, služba, věrnost náležela pouze jeho právoplatnému pánu. 24 hodin, 7 dní v týdnu. A prokazovat takovou oddanost lze pouze jednomu vlastníkovi. To je definice, s jakou tady pracuje Jakub. A ta nám neponechává variantu, že bychom byli velcí přátelé s Bohem a zároveň dobří kamarádi se světem. Nebo minimálně alespoň takový známý. Tohle není možné. Člověk je buď sluhou světa nebo sluhou Boha, ale oběma sloužit nemůže. A pokud Bůh v tomhletom smyslu není náš přítel, to je jedinečný pán, výhradní vlastník, tak bude náš nepřítel. Nebo kdybychom to chtěli vyjádřit opačně, pokud je svět v tomto smyslu naším přítelem, Bůh bude naším nepřítelem. Ve vztahu s Bohem neexistují kompromisy. Ve vztahu s Bohem neexistuje nějaká střídavá péče, kdy jsme se světem po celý týden a s Bohem o víkendu. Tohle je buď a nebo vztah. Buď jsme oddáni Bohu a sloužíme, milostí sloužíme a ctíme jen jeho, nebo sloužíme něčemu nebo někomu jinému. Žádná střední zlatá cesta neexistuje. Velice známě to vyjádřil Jozue v Jozue 24:15, když promlouval k Izraeli po tom, co je přivedl do zaslíbené země a říká jim, vyberte si dnes, komu budete sloužit. Zda bohům, kterým sloužili vaši otcové, když byli za řekou, nebo zda bohům Emorejců, když sídlíte v jejich zemi. A pak taková ta známá věta, já a můj dům budeme sloužit Hospodinu. Bratři a sestry, my si musíme vybrat, komu budeme sloužit. A měli bychom mít na paměti, že nevěra nastolí nepřátelství. A přicházíme k tomu třetímu připomenutí. Viděli jsme, že světskost směřuje ke smilstvu, že nevěra nastolí nepřátelství a nyní vidíme, že poznání předchází poslušnost. Poznání předchází poslušnost. Podívejte se do 5. verše, tam začneme. Či myslíte, že nadarmo, praví písmo, žárlivě touží duch, který v nás přebývá? Podle toho, co tady Jakub píše, se zdá, že věřící měli informace k dispozici. Měli k dispozici to nezbytné, měli to vědět, ale nebrali to vážně. Měli ty informace, ale řádně o nich nepřemýšleli, nerozjímali nad nimi, nedomysleli si důsledky toho, co je v písmu. Jinými slovy, oni měli informace, ale chyběla jim aplikace. Měli znalost, ale neměli zralost. Jakub jim vyčítá, parafrázuji, myslíte si, že písmo nám zjevuje věci pro nic za nic? Že Boží slovo není pro nás závazné? Že v nás obsah toho, co čteme na stránkách Bible, by nemělo vyvolat náležitou odezvu? Jako by se tady Jakub vracel k 1. kapitole, že? Kdy nám připomíná, že nestačí být pouze posluchačem slova. Že takový přístup je semeklam. My Boží slovo musíme nejen vyslyšet, ale z Boží milosti naplnit. Jinak totiž vyjadřujeme postoj, že písmo praví věci zbytečně, nadarmo. Dostat informaci nezaručuje úspěch. A vy, co jste rodiče, to sami víte. Řeknete něco svým drahým ratolestem, možná jim řeknete, aby něco udělali, něco udělat, nebo jim dáte nějakou moudrou radu do života, ale pak zjistíte, že se tím, co jste řekli, vůbec neřídili. A máte pocit, že veškerá vaše komunikace vyšla na prázdno, že byla zbytečná, že byla nadarmo. No ale než se začnete nad nimi pohoršovat a nazývat je tvrdohlavými hříšníky, tak jste sami usvědčeni. Že takhle to často vypadá mezi vámi a Bohem. Že vyberete jeho písmo často nadarmo zrovna tím způsobem.
A Jakub takovýhle postoj nepřipouští. A v téhle situaci se drží právě dál té úvodní ilustrace té manželky, která podvádí svého milujícího manžele. A tento manžel, protože ví, co jeho žena provádí, pochopitelně žárlí. A to je image, který nám zde Jakub připomíná. Image žárlivého Boha. Tam čteme, žárlivě touží duch, který v nás přebývá. Víte to? Víte, že Bůh žárlí? Víte, že je žárlivý Bůh? On žárlí. Žárlí, ale to není nějaká světská žárlivost, nějaká hříšná, nekontrolovatelná žárlivost. Tohle je božská, neutuchající, dokonalá horlivost pro ty, které Bůh vykoupil. Takové žárlení by nás mělo naplnit radostí. Povzbudit nás, protože náš Bůh je tak horlivý pro nás, které vykoupil. A tahle ta boží žárlivost vychází z toho nejdůležitějšího přikázání. A pokud máte s sebou Bibli, otevřete si jenom na okamžik do Exodus 20. kapitoly. V Exodu 20. kapitole jedno z míst, kde nacházíme desatero, a v 2. a 3. verši čteme. A to je vlastně ten verš, z kterého vychází právě ta boží žárlivost. Já, Hospodin, jsem tvůj Bůh. Já, Hospodin, jsem tvůj Bůh, který jsem tě vyvedl z egyptské země, z domu otroctví. Nebudeš mít jiné bohy vedle mne. Co tam Bůh říká? Pouze já jsem tvůj Bůh. Pouze já, nikdo jiný. Pouze já jsem hoden uctívání. Já a nikdo jiný. A právě z tohoto verše, to, že je pouze jeden Bůh a jeden Bůh hoden veškerého uctívání, vychází to následující přikázání v 3., 4. a 6. verši. Tam se píše, neuděláš si tesanou modlu ani jakékoliv spodobnění toho, co je nahoře na nebi, nebo dole na zemi, či ve vodě pod zemí. Nebudeš se jim klanět a nebudeš jim otročit. Neboť já, Hospodin, tvůj Bůh, jsem Bůh žárlivý, který s trestem navštěvují vinu otců na synech i na 3. a na 4. generaci těch, kdo mě nenávidí, ale prokazují milosrdenství tisícům těch, kdo mě milují a zachovávají mé příkazy. Bratři a sestry, kdykoliv se zaplétáme se světem, kdykoliv si pohráváme s modlami tohoto světa, vězte, že v Bohu probouzíme jeho žárlivost. Protože pokud jsme v Kristu, tak patříme Bohu. A naše oddanost nemá patřit nikomu jinému. On nás vykoupil svou vlastní krví a teď patříme jemu, proto máme oslovovat jeho naším životem. A jakýkoliv odklon od tohletoho směru vzbuzuje Bohu žárlivost. Vraťme se zpátky tedy do Jakuba. Podívejte se, co se tam děje následovně. Jakub tady motivuje posluchače, aby svým jednáním nepopouzili Boha k žárlivosti, ale nedělá to pomocí nějakých výhružek. To je zajímavé. On to nedělá způsobem nějakých výčitek, aby se tyhleti lidé cítili provinile, že se zpronevěřili, že nemilují Boha, že mu za zády zahybají. Víte, jak on to dělá? On to dělá tím, že poukazuje na ohromnou boží milost. Způsobem, jakým on chce upoutat pozornost těchto lidí a připomenout je, jak moc Bůh žárlí, když jsou se světem místo, aby byli s ním. On to dělá tím způsobem, že poukáže na tu ohromnou milost. Začátek 6. verše. Ještě větší je však milost, kterou dává. Jinými slovy, zvažte, jak velká je boží milost. Ten nezasloužený dar spásy, který jsme obdrželi, protože Kristus trpěl na kříži za naše hříchy. A pokud jsme sami k sobě upřímní, tak víme, že jsme hříšníci a že naší největší potřebou je právě milost. My potřebujeme, aby nám Bůh odpustil naše hříchy. My potřebujeme boží milost. A svět nám nabízí všechno možné, kromě pravé milosti.
Svět nám nabízí náhražky a návnady. Chce nás odlákat od toho, co opravdu potřebujeme, a to je milost. Bůh nám v Kristu poskytl tu největší podívanou, ale svět se nás snaží zmanipulovat. Zmanipulovat nás, co to jen jde, a skrze, ať to jsou média nebo všemožné prostředky, se nás chce zmoci a svést nás k tomu, abychom byli nadšeni ze světa. Aby svět nás nadchnul, ale Kristus, aby nás nudil. Jakoby ty instagramové shorty byly poutavější než inkarnovaný spasitel. Jakoby bulvární zpráva byla poutavější než dobrá zpráva evangelia. Jakoby to, co řekne hollywoodská hvězda, bylo důležitější než to, co říká jasná jitřní hvězda. A pokud se tomu světu kolem nás povede nás takhle svést, nebude to milost, o co budeme stát. Bude to všechno ostatní. A ačkoliv nám písmo v tom okamžiku naprosto a neustále zjevuje, že pouze a jen milostí jsme zachráněni, to znamená, že bez milosti se neobejdeme, i tak začneme svoje srdce upínat na to, co nám nabízí svět. Svět, který nás svádí k tomu, abychom hledali naplnění a potažmo spásu v záchraně, v marnostech, které nabízí. A proti tomu Jakub jasně prohlašuje: milost, kterou dává Bůh, je mnohem větší. Boží milosti se na světě nic nevyrovná. Nic jiného nemá takovou moc. Může svět svými prostředky ospravedlnit hříšníka? Může svět svými prostředky oživit mrtvou duši? Může svět svými prostředky posvětit lidský charakter? Může svět svými prostředky zaručit věčný život? Může svět svými prostředky smířit člověka s Bohem? Vy tu odpověď znáte, že? Nemůže. Nemůže. Co z toho ale mělo plynout pro věřící? To vidíme v závěru 6. verše. Jakub tam připomíná: Bůh se staví proti pyšným, ale pokorným dává milost. Ta ohromná milost, která je mnohem větší než cokoliv jiného, nás vede k pokání. Že to je to, co i vyjadřuje Pavel, že jeho milost, jeho láska nás vede k pokání. A my bychom se měli zeptat, proč zrovna pokora je tou nejvhodnější reakcí na Boží žárlení a tu ohromnou milost, kterou nám prokázal. Protože jednoduše opak pýchy, opak pokory, ta pýcha je tím největším, nebo tou největší překážkou právě v tom poznání, že patříme Bohu, v tom poznání, že potřebujeme milost. Protože pýcha říká: já jsem svůj vlastní pán. Ale pokora říká: patřím svému stvořiteli a zachránci. Pýcha říká: poradím si sám, ale pokora říká: bez daru Boží milosti jsem ztracen. Protestantský kazatel George Whitefield jednou přihlížel vedení odsouzence na popravu a když to viděl, řekl: hle, jen z Boží milosti jdu já. Co tím Whitefield myslel? On si mohl v srdci pyšně říct, že takhle by nikdy nedopadl, ale moc dobře věděl, že nebýt té nezasloužené milosti, toho Božího daru, možná by se sám ocitl na tom samém místě. A proto věděl, že jenom z Boží milosti je tím, čím je. A přicházíme k tomu poslednímu připomenutí. Viděli jsme, že světskost směřuje k smilstvu, nevěra nastolí nepřátelství, poznání předchází poslušnost. A teď máme to 4. připomenutí. Poslušnost povede k povzbuzení. Poslušnost povede k povzbuzení. To je od toho 7. až 10. verše. Mějte na těchto verších oči, protože je rychle projedeme. Jakub věřícím tady vysvětluje, že smilstvo se světem z nich dělá Boží nepřátele. A jenom pokora se setká s tou Boží přízní. A vše ostatní, pokud to nevychází z pokorného a upřímného srdce,
povede jen k božímu hněvu. A Jakub tomu samozřejmě chce zabránit. Chce zabránit, aby v životě věřících to takhle dopadlo, a tak jim tady dává sérii imperativů. Jednoduše taková přikázání, praktické kroky, které můžeme jako věřící podniknout, abychom se vymanili právě z toho područí světa, abychom nesklouzli do té světskosti. A Jakub tady samozřejmě vychází z předpokladu, jak by měl každý kazatel, který káže věřícím, a to je, že my jako věřící nemáme touhu setrvat ve světě. My nemáme touhu být neposlušní. My nemáme touhu být nevěřící. My chceme ten naprostý opak. Chceme být s Bohem. Nechceme propadnout duchovnímu smilstvu. A tak tady přikládá k tomu textu ještě takových vlastně 10, v tom původním textu 10 přikázání, 10 povzbuzení. A popravdě řečeno, s každým tímto příkazem bychom mohli strávit celou hodinu, ale samozřejmě na to není čas. A tak si je krátce nastíníme. Nejdříve vidíme v 7. verši, tam vidíme výzvu podej se Bohu. Podej se Bohu. To byl vojenský výraz vyjadřující podřízenost. Doslova podříďte se Bohu. Toto slovo použil Lukáš, když popisoval, jak se Ježíš podřizoval svým rodičům. A nebo je to slovo, které využívá Pavel, když vyjadřuje, jak se má manželka podřizovat svému manželovi. A my se tak máme podřídit Bohu a jeho slovu. Pak tam píše Jakub, postav se ďáblu, v 7. verši znovu. Nebo také postav se proti ďáblu. Věřící se mají postavit jednoznačně proti ďáblu, tak jako se Ježíš postavil ďáblu, když ho pokoušel v pustině. Jedná se o rezolutní, nekompromisní odmítnutí satana a jeho autority. A potom v 8. verši máme přibliž se Bohu. Tohle je výzva, kterou se často popisovalo starozákonní uctívání, kdy věřící přistupovali k Bohu a usilovali o blízké společenství se svým Bohem. A v písmu se často takové usilování a přibližování pojilo s pokorou, kajícností, upřímnou zkroušeností a s touhou být Bohu co nejblíž. Jakub dál píše, posvěcuj se celistvě. Tak by se dal shrnout ten příkaz, očisťte ruce, hříšníci, a očisťte srdce, lidé dvojí mysli. To očištění, k jakému Jakub nabádá, naznačuje určitou celistvost, celý ten charakter toho člověka. Tak jako kněz si musel umýt ruce předtím, než vešel do svatostánku, tak jako musel prosit Boha, aby vyspytoval jeho srdce a ukázal mu jakýkoliv hřích, aby ho mohl předtím Bohu vyznat, aby vešel do jeho přítomnosti bez poskvrny. Tak jako se musel zprostit jakékoliv dvojakosti, tak musí každý věřící pojmout své posvěcování celistvě. Není nic, čeho se toto očištění netýká. Každý čtvereční milimetr naší bytosti vyžaduje posvěcování. Protože hřích je jako rakovina, stačí jedna zvrhlá buňka a ta nakazí zbytek těla. A tak nepodceňujme proto ani 1 čtvereční milimetr našeho života a zasvěťme ho Bohu. Jakub pokračuje, pociť svou ubohost, 9. verš. A znovu tady Jakub čerpá ze Starého zákona, kde opravdové pokání a navracení se k Bohu bylo vždy projeveno truchlením. Kdykoliv proroci povolávali neposlušný lid, aby se navrátil k Hospodinu, tak to mělo doprovázet truchlení a pláč. Když prorok Joel povolával judské království opět, aby se vrátilo k Hospodinu, tak jim píše, navraťte se ke mně celým svým srdcem, s postem, s pláčem a s kvílením. A my vidíme, že Jakub říká něco podobného. On říká, naříkejte a plačte. A pak ještě dodává, váš smích, ať se obrátí v nářek a vaše radost ve sklíčenost. A možná vás tohle překvapilo, když to čtete, že? Protože apoštol Pavel říká ve Filipským, radujte se v Pánu vždycky. Znovu řeknu, radujte se. Protiřečí si tady Jakub s Pavlem? Samozřejmě, že ne. Písmo si nikdy neprotiřečí. Protože ta radost, kterou tady vytýká těmto věřícím Jakub,
Není zbožná radost, nebo smích, který vychází ze srdce naplněné Duchem Svatým. Kdyby to tak bylo, tak takový člověk by byl horlivý pro Boží slávu. Takový člověk by žárl tak jako Duch Svatý po Božím jméně. A nebylo by nutné takového člověka varovat. Ale tenhle smích, který jim tady vytýká, je smích nevěrné manželky, která je někde v baru se svým milencem, zatímco její milující manžel sedí doma. Tohle je hříšný, Boha odmítající, urážející, ohavný smích zhýralé smilnice, která si libuje v tom, že z manžela udělala paroháče. Tohle je nepatřičný, Boha urážející, hříšný smích. A takového smíchu je se třeba zbavit a naříkat nad faktem, že nám přinesl potěšení. A pak je tady poslední výzva. Pokor svou duši. To v první řadě vyžaduje, že si uvědomíme svou existenci jako stvořené bytosti, které jsou naprosto a ve všem závislé na našem stvořiteli, před kterým se nemáme z čeho chlubit a kterého bychom měli svým životem oslavovat. To bylo rychlé shrnutí těchto výzev, které tady Jakub přednesl, ale možná jste si všimli, že když jsme tohle procházeli, že jsme z těchto příkazů, 2 z nich neprošli celé. 2 z těchto příkazů, které se nachází v tom textu od 7. až do 10. verše, mají totiž kladný protějšek. Je to kladný protějšek ve formě boží odezvy. A to jsou ty 2 protějšky, na které bych se chtěl v závěru teď zaměřit. A ten první, podívejte se nachází v 8. verši. Těm, co se přiblíží Bohu, je slíbeno co? Že se Bůh přiblíží k ním. Zde máme zaslíbení a záruku toho, že ať v životě klesneme jakkoliv hluboko, pokud se opravdu začneme upřímně přibližovat Bohu, on se přiblíží k nám. A ten obraz, který bych chtěl, aby jste si v tomhletom kontextu vybavili, tu ilustraci, kterou bych chtěl, abyste měli v povědomí, je obraz marnotratného syna. Málo kdo klesl tak hluboko jako marnotratný syn. Svým požadavkem po dědictví odmítl laskavou záštitu svého otce. Svým chováním ho zneuctil a zdálo se, že je navždy ztracen. Určitě si pamatujete, že klesl tak hluboko, že byl ochotný žrát to, co žrali prasata, o která se staral. A pro Žida to bylo samozřejmě velké příkoří. Ale pak z boží milosti přišel k sobě, čteme v textu. To slovo, že přišel k sobě, doslova znamená, že činil pokání, toto samé slovo, a rozhodl se vrátit do domu svého otce, a to s tou největší pokorou. Ani ho nenapadlo pomýšlet se vrátit se jako syn. Stačilo by mu vrátit se jako nádeník, a tak se rozhodl vrátit, a když se přibližoval k domu svého otce, tak čteme, Lukáš 15. kapitola, a když byl ještě daleko, jeho otec ho uviděl a byl hluboce pohnut. I běžel, padl mu kolem krku a zlíbal ho. Otec ho už z dálky viděl. Už ho z dálky viděl. Víte, co to znamená? Že otec svého syna den co den vyhlížel. A když viděl, jak přichází, jak se přibližuje, porušil veškerou tradici, porušil veškerou etiketu. Důstojnost, která byla spjatá s pozicí staršího, běžel, padl mu kolem krku a zlíbal ho. A když mu syn řekl: Otče, zhřešil jsem proti nebi i před tebou, nejsem již hoden nazývat se tvým synem, učiň mne jedním ze svých nádeníků. Otec řekl svým otrokům: Přineste rychle to nejlepší roucho a oblečte ho. A dejte mu na ruku prsten a na nohy sandály. To je ten překrásný obraz otce. Přibližte se k němu, on se přiblíží k vám. A to je příslib, který patří pro věřící, kteří sešli z cesty poslušnosti, ale je to i příslib, který patří pro nevěřící, kteří pořád jsou ještě na cestě do zhouby a do pekla. Bůh je připraven přijmout, obejmout a obléci do skvostného roucha spravedlnosti každého, kdo učiní pokání, každého, kdo vyzná Krista jako svého pána a spasitele.
A pokud si ho nikdy nevyznal, pokud si Bohu nikdy nevyznal svůj hřích a nečinil pokání, věz, že pokud tak učiníš, Bůh se tobě přiblíží jako otec marnotratného syna. Obejme tě, zlíbá tě a oblékne ti roucho spravedlnosti, které pro tebe připravil Pán Ježíš Kristus na Golgotském kříži. A pokud si tady a tvůj život ti připomíná život marnotratného syna, říď se jeho příkladem. Čiň pokání a jdi za otcem a on tě přijme. Přibliž se Bohu a Bůh se přiblíží k tobě. A pak je tu ještě druhý kladný protějšek a to je v 10. verši. Tam čteme, jak jsme viděli, pokořte se před Pánem a povýší vás. Tohle je zaslíbení a záruka toho, že pokud se v jakémkoliv rozpoložení duše opravdu upřímně pokoříme před Bohem, tak on nás vyvýší. A zde slyšíme to eko toho 6. verše a vlastně potažmo i starozákonního přísloví, kde Bůh ujišťuje pokorné o své přízni. Přísloví 3:34. Posměvačům se posmívá, ale pokorným, to jest Bůh, dává milost. Tohle jsou slova ujištění a naděje pro každého, kdo se pokoří. A v tomhle případě bych rád, aby se vám vybavilo Ježíšovo podobenství o modlitbě farizeje a celníka z Lukáše 18. kapitoly. A určitě si vybavuje ten příběh, zatímco ten farizej vepředu v synagoze nadutě se povyšuje před Bohem a pohrdá celníkem, který je někde vzadu. Celník opodál, úplně ve studu se ani neodvažuje pohlédnout do nebe, zbije se do prsou a prosí: Bože, projev milost mě hříšnému. A my víme z kontextu toho podobenství, že ten farizej se vracel domů v domnění, že pro svou vlastní spravedlnost byl před Bohem povýšen, ale mýlil se. A je dost možné, že celník se vracel domů v domnění, že ve své nespravedlnosti zůstal ponížen, ale také se mýlil. Protože, jak praví v závěru tohoto podobenství náš Pán Ježíš, každý, kdo se povyšuje, bude pokořen, kdo se však pokořuje, bude povýšen. A nebo jak píše Jakub v našem případě, pokořte se před Pánem a povýší vás. Bratři a sestry, svět nestojí za to, abyste pro něj opustili Boha. Ale Bůh stojí za to, abyste pro něj opustili svět. Nech nám Bůh dá milost tu pravdu vidět a žít. Drahý nebeský Otče, jak ohromný jsi Bůh, jak velcí jsme hříšníci a jak moc si zahráváme s ohněm tohoto světa. Pane, dej, aby oheň a naše vášeň pro tebe uhasil veškerou touhu po tomto světě. Amen.